Zdravím všechny posluchače a příznivce podcastu Magie života. S velikou radostí a vděčností přinášíme tento úžasný rozhovor, který jsme natočili s Honzou Šilarem, který je trenér funkčního dýchání Oxygen Advantage, instruktor somadechu a faciliátor Growth Breathwork, což možná znáte pod označením holotropní dýchání. S Honzou jsme se pobavili o jeho začátcích a dětství, kdy vyrůstal s otcem, který již holotropní dýchání praktikoval. Zeptali jsme se ho, jaký to mělo na něho vliv a jaké to bylo vyrůstat v takto alternativnějším prostředí. Postupně jsme se dostali přes jeho studium na vysoké škole, kde vystudoval leteckého inženýra, dostal se na leteckou základnu a vyhlídky na život byly velice slibné, až skoro pohádkové. Po 7 letech si ale uvědomil, že takto vlastně žít nechce a přemýšlel, jakým směrem se vydat. Co a jak následovalo, se dozvíte při poslechu. Velká část rozhovoru se nese v duchu holotropního dýchání a jdeme opravdu do hloubky toho, kdy to celé vzniklo, kdo je zakladatelem, pro koho je takové dýchání vhodné, jak probíhá, co můžete zažívat během procesu a spousta dalších informací. Kdo neví, co je holotropní dýchání, tak je to účinný přístup k sebezkoumání a osobnímu posílení, který se opírá o naši vrozenou vnitřní moudrost a její schopnost posouvat nás směrem k pozitivní transformaci a celistvosti. Základním kamenem tohoto přístupu je uznání, přístup a podpora vnitřní léčivé inteligence a impulzu v každém jedinci. Ke konci rozhovoru se dostaneme ještě k dalším technikám, které Honza předává, a tím jsou somadech a Oxygen Advantage. Tyto techniky jsou velice efektivní pro naše tělo i pro porozumění sebe sama. A jak říká Honzův mentor James Nestor, nezáleží na tom, co jíte, jak cvičíte, jakou máte postavu, věk nebo fyzickou sílu, na ničem z toho nezáleží, pokud nedýcháte správně. Takže vidíte, nebo tedy spíš slyšíte, že tento rozhovor je nabitý super informacemi a určitě doporučuji si udělat chvilku klidu, pohodičku, nějaké dobré pití a zaposlouchat se do každého slova. Pro komunitu na platformě Hero Hero si Honza připravil video zdarma s dechovým expresem, kde vám předá skvělou techniku, jak se dostat do vnitřní rovnováhy, do energie a po kterém se budete cítit prostě skvěle. Kdo má tedy zájem, tak se můžete připojit k naší skvělé komunitě lidí na této platformě Hero Hero, kde od nás najdete také bonusové epizody, podrobně rozebraná témata, návody, tipy, slevy, zvýhodněné vstupy na akce a tak dále. A další úžasná věc, kterou jsme si pro vás připravili, takže za pouhých pár euro měsíčně budete mít k dispozici celý náš online kurz Buď fit v hodnotě 15 000 korun. Takže pokud tě toto zaujalo, tak mrkni na herohero.co/magieživota a moc rádi tě uvidíme uvnitř této super komunity. Na úvod už jsem řekl vše podstatné a teď už konečně hurá na tento dechový rozhovor se skvělým Honzou. V dnešním podcastu můžeme tady přivítat Honzu Šilara. Honza je biohacker, propagátor dlouhověkosti v kontextu běžného života a také průvodce holotropním dýcháním, instruktor somadechu a Oxygen Advantage. Ahoj Honzo. Ahoj. Ahoj. Čau čau. Moc tě tady vítáme a jelikož dech je naše oblíbené téma, milujeme se dostávat do té přítomnosti, do toho spojení s tím dechem, tak budeme moc rádi, když nám pozdílíš svou cestu. To, co může posluchače moc zaujmout, je holotrop, somadech, ale ještě předtím vším bychom se rádi zeptali na strašně zajímavou věc, že ty vlastně ještě předtím, než jsi se narodil, tak už tvůj otec se věnoval holotropnímu dechu od roku 1992. Tak můžeš nám k tomu třeba dát nějakou historii, jak se k tomu dostal a jak ti ovlivnilo dětství tato věc? Moc rád. Ten fakt o mě je poměrně zajímavý. Můj taťka byl, řekněme, už před revolucí fanoušek zapálený do různých alternativních směrů. Už ani nevím kde, tak narazil na jogu a různé formy terapie. A hnedka po revoluci, jak se otevřely hranice, tak dostal možnost vycestovat za Stanislavem Grofem do USA, kde on už v tu dobu školil první instruktory té metody holotropního dýchání. A to byla taková první česká skupina, asi 15-20 lidí,
kteří byli takový jako podle mě obrovský inovátoři. A třeba řada z nich jsou dneska fakt velký jména v tomhle tom poli. Například doktor Vančura nebo Kudrle v Praze. A teďka tam byl právě s nimi. Už v tom roce 92, tak už byl vlastně certifikovaný, to získal certifikát. A já jsem se pak narodil až do 93 v polovině roku, takže vlastně dá se říct, že jsem takový holotropní děcko, protože taťka už v tom svém výcviku, on se pak účastnil takový nějaký studie tady v Čechách s mamkou Stanislava Grofa, která to prováděla na, myslím, Karlově univerzitě, nějaký výzkum, který ten podle mě nebyl dokončený, ale on říkal, že má za ten svůj výcvik absolvoval přes 150 holotropních dýchání. Wow. Jo, a to je teda co říct, to podle mě spousta jako lidí se k tomu běžně nedostane. No. To asi ne, no. A i po těch 20 letech, 30 propagace. No a od té doby vlastně tady vede semináře holotropního dýchání v Praze. No a se zeptám jenom, ovlivnilo to tvoje dětství, že už jako dech si začal vnímat velmi brzo, jógu nebo tyto směry? Hele, co je zajímavý, tak já jsem k tomu jako nebyl nějak vedený. A přijde mi to vlastně jako hezký, že jsem si na to přišel sám. Že je pravda, že jsem možná zažil nějaký takový alternativnější dětství, než možná většina z nás. Že jsem chodil na waldorfskou základní školu, která teda shodou náhod byla asi 500 metrů od našeho baráku v Praze, v Jinonicích, kde bydlím. Nebo kde jsem se narodil a kde jsem dost vyrůstal. Ale naši se rozvedli, nějak jako v první třídě, když mi bylo asi 7. Ale jako neuvěřitelnou shodou náhod, nebo nejspíš to jako náhoda úplně nebyla, tak mamka sáhla do stejného půlu lidí pro dalšího partnera. A můj nevlastní taťka, tak je Míra Kašpar, který byl s taťkou v tom holotropním výcviku. On prostě v té samé bandě lidí. A to je člověk, který vede takový retreatový, dá se říct, retreatový centrum v Jižních Čechách, jmenuje se to Skřidla. A tam taky pořádá vlastně holotropní dýchání, firewalking, dělá tam indiánský potichyše a výrobu šamanských bubnů. Třeba ten firewalking poslední x let, možná 10, vede s Jardou Duškem, který tam u nás vlastně pořádá tyhle ty eventy. No a tam se to změnilo, taková jako moje výchova na takovou jako trochu šamanskou výchovu, ale v tom smyslu, že taky jako nebyl jsem k tomu nijak vedený, byl jsem třeba u těch programů, co se tam na té naší chatě v Jižní Čechách jako pořádali, tak jsem u toho vždycky byl, ale jako nevěděl jsem, co to je, k čemu to je, proč to ty lidi dělají. Jenom, že tam hrála krásná hudba, byli tam jako fajn lidi, bylo to prostě v přírodě, dělali se tam jako dost věci rukama, třeba ty šamanské bubny. A pak jsem od těch 7, tak jsme měli právě takový statek v Jižní Čechách, potom to koupil ještě jeden, uveselý na Dlužnicí, takový krásný vesničce, Řípec, a tam jsem vyrůstal, no to jsou byly všechny víkendy, všechny prázdniny, takže jsem takový jako Jihočech. Takže nejsi tak jako Pražák, ale jsi... No, jsi jako takový... Někdo by to rovně neřekl, nebo neříkají to lidi, když mě potkají někde. Já jsem pak studoval vejšku v Brně. Já jsem studoval střední leteckýho mechanika v odolené vodě u Prahy. A pak nějak jako nejlepší směr jsem viděl v tom jít do armády a opravovat vojenské letadla. A to jsem se rozhodl jít na vojenskou vysokou školu. Jo, takže vlastně ani nevím, jak se to stalo, že jsem šel do takového úplného protipólu oproti té výchově a té rodině. No tomu směru, ale jako doma všichni v pohodě, všichni mě podpořili. A byl to jako lukrativní směr.
Tu školu jsem dodělal, absolvoval jsem v rámci toho spoustu vojenských výcviků a důstojnických výcviků a jsem vlastně tak nějak letecký inženýr, když bych to tak řekl, inženýr v oblasti letectví, konkrétně jako pozemní personál. A pak mě to vykoplo na leteckou základnu, nejdřív Čáslavy, tam jsem si udělal typovku na Gripena. A měl jsem pod sebou, řekněme, dvě letadla. Zaučoval jsem se na to, abych velel skupinice pozemního personálu, který se o ty letadla starají. Aby lítali, plánovali jsme údržbu a no tak. No, a takže jsem tak z části poznal i Moravu, Brno, pak i Vysočinu a na konci jsem se nechal přeložit do Prahy. Protože to malo město, Čáslav, no já jsem bydlel v Vlče nad Sázavou, což bylo fakt jako mini město. A to jako, to pro mě nebylo. No. Já byl takový už jako trošku světový, a už na té vešce jsem začal s nějakým osobním rozvojem. Nějak když jsem si uvědomil, když jsem dodělal bakaláře, tak jsem si uvědomil, wow, jako, já to už asi dodělám. Jo, že z té střední průmyslovky, tak jako veška, matika, fyzika, chemie, to byl pro mě fakt obrovská výzva. A tak nějak, když jsem to dodělal, tak jsem se začal uvědomovat, wow, já už to dodělám. A teď jsem mi začal docházet, jakoby, co mě potom čeká, že vlastně jako půjdu na to základnu, půjdu do té práce, tam jako 15 let do výsluhy, je to takový pohodlný, teplý místečko, kde by spousta lidí se to dala prostě cokoliv, aby na tom postu mohli být. A mě ale začal docházet toho, jako je to fakt to, co chci v životě. Začal jsem si to trošku počítat, začal jsem přemýšlet, jako k jakému životnímu stylu to asi tak vede. A začal jsem se možná trošku ladit už jinam, mám pocit. A pak jsem mu dal šanci, byl jsem v té armádě dva a půl roku. V té Čáslavi něco přes rok, potom něco v Praze a tam jsem si fakt potvrdil, tyjo, to není ono, to není ono, to, co od života chci a tak si to dobrodružství života představuju vlastně. A po cestě jsem potkal skvělý lidi, už na té škole, tak mě kamarád seznámil s Tomášem Zdražilem. To je vlastně člověk, který organizoval v té době akce a nějaké konference Cashflow Summit v Olomouci, v takovém centru. To byl první jako větší akce, kde jsem vlastně poznal trošičku jiný životní styl. A tak mi to trošku zasvětilo do nějakého světa investic a takového podnikání oproti tomu zaměstnaneckému životu a takovému klasické životní cestě. A z této akce, by the way, jsem se právě teďka vrátil. Včera to skončilo. On to potom, Tomáš, přetvořil do úplně ještě jako o level výš pro mě a možná i hloubš akce, že to přetvořil před 5 lety na Cashflow Summer. A to je neuvěřitelná akce, prostě to je u Olomouce je pískovna, Náklo. Kluci nějakého kamarádi tam postavili u Wake Park, Náklo. A on tam už 5 let, teďka to byl 5. ročník, celkově 10. ročník této akce, kde se scházejí takový jako podnikatelé, investoři, digitální nomádi a baví se tam o různých věcech, kryptoměnách, investování do nemovitostí. Jsou tam přednášky od speakerů, kteří prostě vedou investiční fondy. Všichni jsou bojové křiště. Jo. A životní styl se tam jako řeší. A potom po těch přednáškách nebo i v průběhu, tak prostě tam člověk sedí se šíšou, s kokosem, na pláži, jako na sluníčku, vedle stany, půlka lidí tam je v nějakých svých kemprovanech prostě, ve kterých objíždějí svět a je to jako úplně šílený vibe, takže tím jsem právě teďka naplněný. A
No, jsem zvědavý, co tady z tohohle toho podcastu teda vznikne, protože to ve mně ještě úplně vře a úplně jsem z toho excitovaný, jak jako je to silná akce. A každý rok to vnímám jako opravdu hodně silný event, který mi vždycky přinese obrovské množství inspirace, nových kontaktů, nových jako vazeb a i třeba klientů, protože poslední 3 roky tak už se tam angažuju i jako, řekněme, organizátor, speaker v nějakých oblastech. A momentálně jsem tam vedl, tady vlastně, jak jsem parkoval, tak mám plný auto věcí. Mám tam prostě 50 sluchátek, se kterými já vedu samodýchání, takový workshop dechové techniky, o který se za chvíličku asi určitě povíme. Pak jsem tam vedl za Libra Matuše otužování, workshop otužování pro všechny ty účastníky a pak úplně spontánně tam vzniknula jako úžasná akce Ecstatic Dance Silent Party, prostě když dohrál DJ Noční klid, vytáhl jsem sluchátka a provedl jsem normálně lidi Ecstatic Journey. Jo, to jsou neuvěřitelné krásné zážitky. Spousta lidí pak referovalo, hej, to večer, co to bylo, jako to jsme nepochopili, prostě to byl nejhezčí zážitek tady z toho pobytu. Takže. Vlastně z toho, že jsem tam jezdil pro inspiraci, tak už tam teďka jezdím spíš jako taky pomoct inspirovat další v nějakým životním stylu, životním náhledu a tak. Super. A když se ještě vrátíme k tomu tvému závěru jakoby u té armády a přechodu vlastně tadyhle k tomu, co děláš teďkom, tak co tam bylo, se dostal přes toho Tomáše Zdražila, že jo, tadyhle vlastně nějaký ten cashflow summit a tak dále, že jsi tam měl jinačí náhled na ten život. Tak co byly vlastně jakoby tvoje potom první kroky v rámci, to šel sám na sebe, že jo, teda pravděpodobně jakoby dělat, tak co byly ty první kroky, k čemu ses vlastně dostal, nebo samozřejmě jakoby děláš v rámci dechu primárně, jakoby oblast dechu, tak co tam byly vlastně ty první kroky, nebo že tě to zavedlo zrovna zase zpátky, že jo, to je to dětství probíhalo vlastně alternativně v rámci dechu, armáda a pak zase ten dech. Tak, zpátky k sobě. Tak můžeš trošku popsat jako tuhle tvoji návaznou cestu. Rozhodně a myslím si, že to je brutálně zajímavý. Jak jsem říkal, jak jsem si spočítal, že vlastně mi ta armáda nepřinese život, který chci, tak jsem se začal počítat, co musím udělat pro to, abych mohl žít jinak. A na začátku jsem šel dost po jako materiálních věcech a v rámci toho počítání, tak jsem se dopočítal, že potřebuju peníze vlastně. A tak jsem začal... tak jsem začal jako dělat spoustu věcí a rozvíjet se tou klasickou cestou Kiyosaki a nějaká finanční svoboda bohatý chudý táta knížka. Tam jsem samozřejmě na mě jako jsem narazil na spoustu různých multilevelů a lidí, kteří se, řekněme, o ten osobní rozvoj zajímají a vlastně asi pro hodně lidí to podle mě bude taková jako první kontakt s nějakým osobním rozvojem. I třeba chvilku nějaký finanční poradenství jsem zkoušel dělat, ale vlastně mi to nějak nešlo. Jako. Nikdy mi to nešlo a nějak to se mnou neladilo a přišlo mi to, že mi to drnká na různé vnitřní věci, bloky, třeba jako prodávat vlastně. A začal jsem zjišťovat, jo, jako mně nejde prodávat ničí produkt vlastně. A nějak se mi ani nepodařilo najít produkt nebo produkty nebo firmu, za kterou bych se fakt postavil, která by měla fakt kvalitní věci. A vlastně i ta množství energie, který bylo potřeba tam investovat do biznisu někoho jiného a to, kolik se jak se to vracelo, tak mi to nepřišlo jako adekvátní. No a na tom úplně prvním cashflow summer, tak jsem potkal možná to bylo až to druhý. Na tom prvním jsem se jakoby osobně potkal s Tomášem Zdražilem. A tak nějak jsme prohodili slovo o tom Duškovi, že u nás dělá ty akce.
Tomáš tam pak jel v průběhu roku k nám na chalupu. A příští rok, když jsme se tam potkali, tak už tam byla Veronika Alistr, dřív Jelínková, a Libor Matuš a dělali tam otužování na tom cashflow summer. Zase jsme tam s Tomášem viděli a on má asi pár dní po tom druhém cashflow summer, tak jsem ozval, hele Honzo, jak jsem byl na té vaší chatě, my teďka s Verčou a s Liborem hledáme místo, kde bychom udělali jako retreat náš společný. To se jmenovalo kontaktní camp. Ve smyslu kontaktovat se tak nějak víc sami se sebou i s ostatními lidmi a tak jako prohloubit vlastně kontakt s nějakou svou přirozeností. A tak jsem říkal, OK, tak to pojďme uspořádat prostě u nás. A v rámci toho tak jsem se dostal do toho organizačního týmu toho retreatu, protože jsem tam zajišťoval tu technickou část a tak nějak vyplynulo, že v rámci toho jejich programu tak jsme tam zřadili indiánskou putní chýši, kterou jsem s taťkou absolvoval prostě xxxkrát a provedl jsem tam ty lidi, ty účastníky tímhletím. A hele, tam to všechno tak zaklaplo s těma lidma, že jsem se tam tak zapsal a tak jsem tam zapadl mezi tyhle ty lidi, mezi ty úžasný lidi, který šíří úžasnou osvětu v oblasti zdraví, zdravého životního stylu, mindsetu, podnikání, že pak už se to vezlo, no, to už byla taková rychlodráha. Takže jsi tam našel jako svoji cestu a své proč, kam jít dál. No. Já jsem vlastně po tom prvním cashflow summer začal i na základě inspirace od toho Libora a Verči, kdy už tam podle mě dýchali Wim Hofa a nějakou meditaci před tím otužováním dělali, tak jsem to pak rok praktikoval. A to mě dost jako taky vytáhlo nahoru. A rok potom, co jsem odešel z té armády, tak jsem zašel na nejdřív prvního otrpní dýchání k taťkovi, pak druhý, pak k nevlastnímu taťkovi. Hele, to mi ukázalo takové věci a tak mi to v životě pomohlo najít nějakou osobní vnitřní sílu, sebevědomí a naladit se na nějakou svoji autenticitu, že už se to pak vezlo. No. Dalo mi takovou jako sílu vystoupit z těch brutálně zajetých kolejí, z té školy i z té armády, že a pak, když jsem byl s tou Verčou Liborem, tak jsem se úplně cvičnul prostě na ten jejich životní styl, na tu dráhu. Byl jsem s nimi dost v kontaktu, měl jsem vlastně v Praze takový jako takový komunitní byt, kde jsme rozvíjeli projekt Code of Life, který oni vytvořili. A pak se to vezlo. A ta vědomá technika toho dechu, to přišlo až takhle později, že si oslovil vlastního tátu, že by si to chtěl konečně zkusit potom. Jo. Tak pojďme na cestu dechu. Poprvé, když jsem dech zažil, že má... Jako vědomě. Jo. Že má vědomý dech nějakou sílu, tak to bylo někde jako možná na základce. Já jsem totiž trpěl hodně na alergie. Hodně. Jsem celý léto měl rýmu, ucpanej nos, furt jsem smrkal, měl jsem už takový jako fakt záchvaty té alergie, že mě to úplně zdysfunkčnilo jako na celý den třeba. Jediné, co mi fungovalo, tak jako si lehnout a prostě to vyspat. A tak jsem chodil, párkrát jsem navštěvoval takovou jako mamky kamarádku, Dagmar Plačkovou, co má úžasný centrum, dá se říct, ayurvédy a sujok akupunktury v Praze na Václaváku. A ona tam dělá i takový jako semináře a dechový cvičení. Já jsem tam na to jedno dechový cvičení šel. Podle mě to bylo ještě na základce. Na střední. A po tom dechovém cvičení, to byla jako pranayama, tak jsem vyšel na ten Václavák. Úplně wow, všechno barevnější prostě. Já jsem cítil jako víc věcí v sobě, nevím, jak to popsat. Místo toho, abych jel tou zajetou dráhou prostě zpátky domů, jako vždycky, jsem si řekl, to město je tak krásný, prostě jdu se projít a dojdu domů pěšky. Jsem z centra, těšil
Prahou, potom si pamatuju úplně moment, kdy jsem stál na Karlově mostě a opět jsem říkal, ty, to je tak nádherný to město, já si to dřív nikdy nevšiml. A tak tohle vlastně byl takový můj první zážitek s dýcháním. Fakt nevíš, co jsem se vrátil, jsem párkrát zkusil Wim Hofa a začal jsem v rámci toho osobního rozvoje, nevím, až ten kamarád, co mě seznámil s Liborem, tak mě i trošku trknul do nějaký jako jógy a cvičil jsem 5 tibetanů například docela dost čas dlouho a to mi hodně pomohlo se tak jako skontaktovat s tělem. No a do toho holotropního dechu, hele, já jsem se tam vlastně přihlásil, mě to tam dovedlo až po tom, co jsem si v té armádě, po tom, co jsem šel do práce, tak jsem začal zjišťovat, hele, no mi to jako nejde, nebo ty koleje jsou tak zajetý, že nevím, jak z nich vystoupit. A vnímám, že já jsem měl kouče, já jsem měl koučku teda, Hanku Hola, já, skvělá koučka. A ona mě tak jako vedla skrz ten osobní rozvoj a různý typ to podnikání a vedla mě jako, abych se dostal vlastně z toho krysího kolečka. Ale já jsem vnímal v tom coachingu prostě, jak jsme šli tím coachingem, tak jsem jako se hrozně často narazil ve své hlavě na takovou jako tlustou, matnou stěnu. Měl jsem takovou jako taky pocit, že ve mně někde v mý hlavě taková stěna, za kterou jsem jako viděl matně nějaký obrys něčeho nádherného, ale já nevěděl, jak se k tomu dostat prostě. Já skrz ten coaching jsem nemohl najít jako skulinku, nebo nemusím najít jako sílu tu stěnu probořit. A viděl jsem, že to někde prostě v podvědomí. A už nevím, kde. Jo, možná jsem četl od té Verči Halinkový nějaký její blog post. Ona má projekt Hoř pomalu a stejnomenou knížku. A tam jsem četl její článek o tom, jak byla na Bufo Alvarius. A to mě nějak inspirovalo, tyjo, aha, rozšířený stavy vědomí, to by mi mohlo pomoct vlastně se dostat za zeď. Ale v armádě jsem nemohl nic takového absolvovat a vlastně jsem měl z toho velkou obavu a velký jako respekt z takových jako medicín. Tak jsem šel, tak jsem, nevím, ani vlastně nevím, kde to přišlo, jako. Ale zjistil jsem, v tu dobu jsem zjistil, tyjo, taťka dělá holotropní dýchání. Až takhle crazy to vlastně bylo. Tak jsem na to šel. První to dýchání jako bylo takový hodně fyzický, ale něco mi to dalo, jako. Ale pak jsem musel ještě jít jednou. A fakt jako až po třetí, tak jsem to tam stala fakt jako úžasná věc, úžasný zážitek, kde jsem se už do toho uvolnil a fakt se tam jako stal nádherný takový jako terapeutický proces pro mě, kdy jsem objevil vlastně tu svoji sílu, kdy tu svoji, jako ono to je hrozně nehmatatelný. Hlavně je to obrovsky subjektivní, že nevím, jestli kdybych popsal ten svůj konkrétní případ a to, co mi tu sílu dalo, jestli by to posluchače... Ale určitě to řekni, jo? Protože v někom to bude rezonovat a někdo se najde v tom, až vysvětlíme, co se děje jako v pozadí třeba toho holotropu. Jo. Tak jo. To bylo na těch skřídlech. No, dvojitý holotropní dýchání. A to druhý dýchání. Já jsem tam jako zažil taky kontakt s někým svým jako vnitřním průvodcem. Takým jako, já jsem ho tam jako viděl vlastně v podobě takového rytíře. Jo. A jako v tu chvíli jsem ještě jako nevěděl, co to znamená, jenom se to tam prostě objevilo. Ten chlápek fakt jako mohutnej
chlap v nějakém brnění držel obrovský meč. A tak jako jsme beze slov, tak mimo sobě slovy jsme nějak jako komunikovali. On se mi tak jako představil a vlastně mi zvědomil, ty, já jsem tady jako s tebou vlastně. A byl jsem tady s tebou vždycky. Jsem rád, že jsi mě teďka jako objevil, že ses mi otevřel. A věc, že to budu pro tebe celou dobu prostě. Jsem říkal, ty kráso. Já jsem z něj úplně cítil takový jako nějakou prastarou energii a obrovskou moudrost. A jak držel obrovský meč, prostě jaký dvouručák, jsem říkal, ten bych nikdy jako neunes. Prostě. Fakt silný. A cítil jsem z něj jako, že prošel mnoha bitvama. A byl pro mě hodně inspirativní. A nějak jako za chviličku tyhle komunikace, tak mu to jako rozplynul. Já jsem to pořád stál v takovém jako, nevím, prostoru. Možná se trošku jako, že bych to přirovnal v Matrixu. Jak mají tam stojí v tom prázdném prostoru někde, v tom programu, než jim tam nahrajou nějaký to pozadí. K tomu bych to přirovnal. K tomu, takhle jsem tam stál. Protože jsem se najednou podíval jako nasvítil a zjistil jsem, tyjo, wow. Já jsem zjistil, že stojím v kůži toho bojovníka, toho rytíře. A že držím ten obrovský meč. To, jako je to tak, je to hodně subjektivní, každý to může prožít úplně jinak, ale tohle bylo něco, co mi fakt změnilo život. A zároveň to naladilo takovou jako jemnohmotnou složku sebe sama, že to byl jako druhý prožitek při tomhle drobku. Jogíni podle mě tomu říkají probuzení kundalíny, to znamená nějaký životní energie. A to mě taky dost posunulo. No. Já jsem jako nikdy jogu jsem cvičil předtím jako fyzický cvičení. Jako takový protahování. A cítil jsem, že se pak cítím dobře. Ale po tomhletom zážitku já jsem začal cítit něco jiného v těle vlastně. Takový jako takový pulzování, takový jako tok něčeho. Nevím, jak bych to popsal. Jako doteď vlastně ani nemám potřebu to extra studovat, protože mi přijde, že ten prožitek samotný jako úplně stačí. A že občas ta terminologie z jogy, ta indická, tak jako může někoho i odradit vlastně, jaký zvláštní slovíčka. Jasně, slovo nemůže občas jako pojmenovat to, co to vytváří. A pak jsem si začal jako já jsem pocit, že se mnou začíná moje tělo nějakým způsobem komunikovat. A začal jsem být hodně napojený na přírodu. A fakt, když jsem šel bos někam do krásné přírody, do lesa, tak mým tělem vlastně jako procházelo něco. A začal jsem vnímat, že moje tělo dělalo nějaké jako pohyby. No prostě spontánně. A tak jsem se v tom jako byl, to jsem dožil té armády a vždycky po cestě z práce i do práce, tak jsem se po cestě zastavil v lese a tam jsem se jako nějakou dobu jel nějakou spontánní flow, dechu, pohybu. A když mě pak někdo viděl, tak říkal, hej, kde jsi se naučil ten qigong? a různý jogíni, jo, to je tohle ta asána. Tohle mi přijde fakt crazy. To prostě už to víme, co potřebujeme, že? Jo. Ty jsi to nestudoval, jsi to najednou. Mm-hmm. A ten můžu jenom se zeptat. Jasný. Ty jsi teda byl v armádě a zjistil jsi, že je nelegální si dát LSD nebo něco takového, nebo bufo. Takže jsi se rozhodl jít do toho holotropu. Jo. Tam jsi zažil tady ty mystické zážitky a od té doby tě to vedlo k tomu, co teďka popisuješ. A mohl bys nám teda přiblížit jakoby trošku možná i vědecky, možná i trochu tím to racionální myslí, co je ten holotrop. Hodně lidí to slyšelo, ale moc to nechápe. Možná můžeme začít klidně u grofa malinko. Rád, jasný. Jo, já chci říct, že jsem jako jinak mám hrozně rád vědu a biohacking a zkoumání sebe sama, testování a takové věci. Teď jsme začali dost jako možná z takového alternativního pohledu, ale a taky bych chtěl říct, jak jsi říkal, že nelegální brát LSD. Já si myslím, že není nelegální ho brát.
i nelegálního jako nějak přechovávat a případně distribuovat. Ale samozřejmě v té armádě nám dělali testy na všechny možné látky, takže jsem viděl, že to není cesta, kterou já můžu jít. A Stanislav Grof vlastně byl v podobné situaci, kdy on v nějakých 70, ještě dřív před 70. letech, tak se po celém světě rozjel obrovský boom vlastně psychedeliky asistované terapie, kdy ten Albert Hofmann, tak nějakou náhodou, že to je takový slavný příběh, vlastně syntetizoval molekulu LSD, LSD-27, a náhodou prostě si to jako nějak omylem dal prostě úplně droboučky jako kapičku toho, myslím, že jako do oka, že si utíral oko při nějakých výzkumech. A po cestě z té laborky tak se mu spustil jako ten psychedelický proces. A on to pak rozeslal na různý jako laboratorní testy po celém světě. A jako přiložil k tomu vždycky nějaký vzorečky a poslal jako, hele, prostě jsem objevil jako zajímavou molekulu, kterou jako která cítím, že může mít nějaký jako terapeutický potenciál. A on je hodně výjimečný, že LSD vlastně stačí jako brutálně maličké množství pro jako obrovský zážitky. A proto jako to vnímal v tom nějaký jako revoluční potenciál. A všude po světě se jako rozjel obrovský psychedelický výzkum těle těch látek, jaký to může mít vliv na vědomí člověka, na jeho psychický zdraví. A zjišťovalo se, že to fakt jako pomáhá nejenom jako řekněme s nějakýma psychickými diagnózama, schizofrenie například, kde na to do té doby, nebo vlastně jako do dneška vlastně není nějaká konkrétní léčba, jak lidi zbavit z psychických, těch psychických jako fakt hlubokých problémů. A oni si měli úžasné výsledky, jo, už po několika sezeních. A bohužel se to trošičku vymklo kontrole, jo, a z těch vědeckých kruhů se to dostalo do veřejnosti a to je, že jo, ta éra hippies, která se rozjela. A tam došlo jako k nevím, jestli ke zneužívání, ale fakt jako k obrovskému rozšíření a v tu dobu se to nehodilo prostě politickému systému. Nehodíš, jo? Kdy byla válka ve Vietnamu a lidi, co to začali užívat, tak prostě tak si jednou dáš, tak prostě už jako nechceš jako nechtěli zabíjet bojovat. Další lidi a zabíjet jako a neměli tvořit vládu. Tohleto. No. Hmm. Ale oni potřebovali ty lidi do těch uniform a stal se jako obrovský ban těch látek i v tom vědeckém výzkumu a na 20-30 let. A vlastně obrovsky se na to naházela obrovská špína, a zároveň obrovský restrikce vlastně vůči tomu a totálně se to stoplo po celém světě, tak se to rozšířilo z té Ameriky do celého světa vlastně. Naštěstí už se to teďka pomalečku vrací. No ale Stanislav Grof byl jedním jako z předních doktorů a psychiatrů, který to opravdu jako klinicky zkoumali a který na to dělal hodně velký výzkum, nejdřív tady v Čechách, potom emigroval do USA, kde se stal šéfem, nebo šéfem, nevím přesně, jakým šéfem, nevím, ředitelem takového psychedelického institutu, Islandského institutu a vedl v podstatě, ještě než to zakázali, tak tam vedl ten psychedelický výzkum a potom, co mu to zakázali, tak on se snažil jako tedy najít nějakou přirozenou cestu, jak dosáhnout podobných terapeutických benefitů a účinků pro člověka. Jako na těch psychedelických látkách, třeba na tom LSD. No a společně se svojí ženou Christinou, tak v
podstatě vytvořili, vynalezli nebo spíš jako dali dohromady a zkoumali různé přirozené techniky rozšiřování vědomí, které jsou v lidské historii od nepaměti. Jo. Ať už jsou to nějaké jako indiánské transubní tance, může to být ty potní chýše například, nebo nějaké extrémní půsty, pobyty ve tmě, nebo právě nějaké jako rituály spojené s dýcháním, přechodové rituály, mužství. A vlastně všechno tohleto zkoumali, plus v tom Esalenském institutu v té době, tak působilo spousta jako takových předních kapacit, stejně jako prostě on tam z Česka jel, tak se tam sjížděli pravidelně jako fakt obrovský světový kapacity, o kterých on čerpal a konzultoval to s nima. A mám pocit, že takhle společně vlastně vzniklo a hodně spoustu let ladili tu techniku holotropního dýchání. Popíšu, jak to probíhá, jak čemu to je. No, jenom jako za mě, jako by to, my oba dva jsme si prošli život holotropním dýcháním a, a jako ono, jak to popisuješ, tak mi to přijde úplně jako ohromná věda a tak dále, ale pak jako člověk, když do toho jde, že jo, tak je to jenom... Je to jednoduchý. Je to jednoduchý, absolutně jednoduchý. A právě až mě to překvapilo, já jsem jako o tom moc nevěděl, pak když jsem si procházel tím procesem, tak jako ty instrukce byly skoro až banální. Jo, a což tady popíšeš tak jakoby, jak to funguje, a což mě fakt jako vyloženě překvapilo, že také jako to popisuješ, a kdybych to jako nezažil, tak řeknu, ty jo, zatím je toho tolik, že jo, a teď si tam budu muset jako lehnout nějak, nebo sednout, a nebo stát, a teď nějak jako úplně dejchat, jakoby to, ale fakt jako zajímá, jak je to úplně banální a jednoduchý svým způsobem, no. Tak jenom promiň, že to, ale jo, tak schválně to jenom jako popiš, jo, říkáš to moc hezky? Jak to funguje. A já bych u tohle ještě řekl, já teďka vedu už letos, rok 2023, už vedu s taťkou, pomáhám mu s jeho seminářem a holotropka. A fakt jako ho poslouchám už z toho pohledu. Já jsem ve třetím roce výcviku facilitátora holotropního dýchání, ještě mě čeká rok. A on tam říká jako a opakuje krásnou větu, že pro člověka je jako přirozený se vystavovat a být v těchto těch stavech rozšířeného vědomí. Máme to v historii jako od nepaměti a je některé jako zdroje říkají, že díky tomu, že třeba lidi nebo naši předci třeba našli nějaký psychedelické rostliny a jedli je, tak díky tomu se i náš mozek vyvinul do té formy, kde je teďka. A myslím si, nebo myslím si, je to jako můj názor, že spousta těch rituálů, ze kterých třeba vycházeli právě Stanislav a Kristýna Grofovi, který prováděli ty naši předci, tak vlastně byly pro vývoj člověka a civilizace a nějakého našeho vědomí obrovsky důležitý. A že jako rozšířený stav vědomí není něco špatného, není to nic zakázaného. Je nám to jako přirozený. Je to přirozený každý lidský bytosti. Ale je potřeba mít předtím jako velký respekt. Pokora. Pokoru. A jen tak se do toho navrhnout. Jako, chci říct, jakože je to trendy a chci to zkusit a wow, s egem, bez ega, jít tam prostě s pokorou, že? Jo, a tak k holotropnímu dýchání. Jo, chci říct, že to je jako hluboký nástroj, terapeutický nástroj. Je to taková technika psychoterapie. Ještě jako řeknu, ten výcvik nemám dokončený a doporučuji každému, kdo si o tom bude chtít nastudovat víc, tak knížky od Stanislava Grofa, napsal jich myslím 13. A můžeš vypíchnout ty... Vypíchnul bych poslední dvě. Ty se jmenují Cesta psychonauta
Ty on napsal v posledních, myslím, před 2 lety. A on tyhle ty dvě knížky pojal takovou, jako takovou encyklopedii, kde shrnul celý to svoje jako vědění a bádání. Právě. Jo, protože on ty knížky předtím tak psal prostě tak, jak on procházel tím svým poznáním a prohluboval své vědomosti a zkušenosti s tou terapií a s dechem a se vším, tak na konci takhle své kariéry a svého života tak měl potřebu, a myslím, že to je úplně jako skvělý vlastně to, že, nebo je skvělý, že to jako stihnul ještě ten svůj život. To jsem se chtěl právě zeptat, já jsem našel, že mu je 91 a nebylo tam úmrtí. Že on ještě žije? On žije. On žije v Německu teďka se svojí druhou ženou a jako ještě brutálně čilej. Je teda po mrtvici, takže už hůře mluví a už jako nevystupuje, ale jako furt lítá po světě a i po různých konferencích a jako působí tam jako taková silná persona. A furt to živí. No, my jsme s ním taky jako měli v rámci výcviku nějaký koly na dálku. A jo. Jsem zapomněl, kde jsme skončili. O čem je holotrop, jak funguje. Cyklopedie Grofa. Jo. No, ale žádný... Jo, ty knížky. Jo. Jo. Encyklopedie. On takhle na konci vlastně tý svý, řekněme, publikační kariéry, tak on vlastně shrnul všechno to svý poznání do posledních 2 knih. Je to dvoudílná vlastně encyklopedie Cesta psychonauta, kde on tak jako shrnul celou tu svou cestu a jako velice snadným způsobem vysvětluje čtenáři, jakoby je to takový průřez všema těho jeho dílama, plus co mu tam ještě zpětně došlo a snaží se zasadit jako do kontextu normální psychologie a v podstatě on založil, nebo byl jedním z hlavních zakladatelů ty transpersonální psychologie, která počítá nebo bere v potaz jakoby vývoj naší psychiky a to, jak psychika člověka funguje, tak bere v potaz i vlastně prenatální období a perinatální období a řekněme nějakou jako tu transpersonální složku ještě ve smyslu to říct? Až jako nějakých jako generačních úrovní až třeba jako do takových vesmírných trošičku minulých životů a tak. Jo. To jako není potřeba rozvádět, on to tam jako moc hezky popisuje a má to úžasně odzdrojovaný. Ale co je jako důležitý podle mě a co se hodně často při holotropních dýchání nebo i při nějakých jako látkách může objevit, tak je to prenatální období. To znamená to, než se člověk narodí, než jako vyjde prostě při porodu ven. A ta psychologie do té doby, než to začalo do toho Grof trošičku jako vrtat, tak počítala s tím, že lidský vědomí a všechny ty traumata se začíná nabalovat až po tom porodu. Ale on při těch zážitcích, i na těch psychedelikách, i při tom holotropním dýchání, tak jako na těch lidech viděl, že to jako prostě nejsou zážitky a prožitky ze života jako potom. To prostě spousta lidí si vlastně procházela znovu a znovu fakt jako ten zážitek toho porodu. A ono, jako já když už o tom vím teďka hodně, tak je to logický, protože my jsme jako nějaká maličká bytůstka, která začíná růst v mamce v tom bříšku. A mozek, už tam se jako vyvíjí mozek vlastně. A my máme ty vzpomínky. Máme hodně zavřený, ale už i já jsem se skrz různý stavy dostal do tohletoho období a řekněme, že jsem si i dostal do toho, i do té fáze porodu a
jako pro tu bytůstku, která se tam plave v takovém jako amniotickém vesmíru, prostě napojená na tu mamku, v takovém jako obrovském bezpečí, tak ten porod vlastně po těch 9 měsících, tak to je každýho z nás obrovský první trauma. Jo, protože jak začne nastávat porod, jak blíží se prostě termín porodu, tak už se v té mamce trošku mění ta chemie vlastně, hormonů a všeho možného. A jak začínají ty první kontrakce, tak prostě to mimčo, který tam celou dobu plave tak nějak v klidu, v pohodě, tak vlastně na něj začínají být jako obrovský tlaky a celý to jeho prostředí, ten vesmírek maličký, tak se začíná stahovat, začíná mu jako působit obrovský diskomfort a nakonec vlastně se musí propasírovat ven skrz jako úzký otvor. Může to trvat prostě hodiny a hodiny, že jo. Mamka u toho zažívá obrovskou bolest a to děcko je na ní tak napojený, že to cítí s ní, že jo. A proto vlastně Grof tohle jako nádherně popsal skrz tisíce jako zážitků. On byl fakt dobrý v tom dokumentování těchto těch prožitků těch lidí, kteří to zpětně prožívali a jako totálně barvitě realisticky to popisovali. Dokonce má potom knížku Když se nemožné stane, kde popisuje až takový jako přímo příběhy lidí, který třeba jako nevěděli nic o svém porodu, něco si tam prožili, potom se šli zeptat, jestli jako se při porodu stalo tohle a prostě ano, stalo. Takže porod na nás všechny má obrovský vliv. A tohle to se dá s tím holotropním dýcháním vlastně, že jo. Spousta lidí, jak říkáš, on se to pak řeší a dá se tam vlastně, nebo ne, že se tam dá dostat, ale ono je to spíš tam jako pustí, že jo. Já jsem slyšel takovou, já jsem tam teda nebyl, byla tam přítelkyně, že jo, my jsme jeli 2 kola holotropu, jedna skupina první den, druhý den a kamarád, co tam ležel, tak začal ohromně řovat, úplně prostě házeli na něj polštáře, 4 lidi ho nemohli udržet v klidu. To jsem byl já, no. To jsi byl taky? To jsem byl v té skupině. Jo, to jsi byl v té skupině. To nebyl já, ale to jsem byl v té skupině. A ten vlastně jeho zážitek musel být asi extrémně silný a on právě říkal, že si to zažil. A jen tak doplním, abych to trochu rozbil něčím vtipným, že kamarád si myslel, že tam zabíjí 7hlavýho draka v tom, že to byl jako boj. A on právě asi procházel tímhle s tím stavem. Jo, ono se to může jako manifestovat nebo dít a v různých metaforách prostě a takových archetypálních zážitcích. Zážitcích. Ale pro každého to je vlastně jakoby to, co si asi jako... Jo. No to není jako, že ty si vybereš, jako co si tam prožiješ, jo, ale ono tě to navede do nějaký situace, která je asi pro tebe jako, myslíš, jako, že nějaká nejzávažnější jakoby v rámci tvýho života, nebo dokážeš to i nějak jakoby třeba popsat? Že to jsou hluboký trauma na nevědomý úrovni, že? To, když máš trauma, že jsi přeřekl na základce, je trochu slabší vůči tady těm silným věcem, že? Že se tam spouští spíš tyhle věci, co tak jsem slyšel. A nebo to možná jako spojit s tím, jako, jak to teda probíhá vlastně, jako by to holotropní dýchání. Jo. Teďka ztratil nic trošku, kde jsem přestal. A s tím porodem. Jo, chtěl jsem říct, že když já jsem s tím holotropkem začínal a vlastně na každém tom semináři se to taky jako zmiňuje, že se to může stát nějaký takový zážitek porodu, tak mi to přišlo jako hej, co myslím, cpete porod, prostě já si chci tady zadýchat a osobní rozvoj a porod mě nezajímá, ten mám v pohodě. Máš za sebou, že? Jako tam já jako nic nemám vlastně. Byl mi taky jako nepříjemný a doteď vlastně a jako ani nemám potřebu to nějak více rozvádět nebo na to lidi ladit. Ale jako fakt je, že
dřív nebo později, při prvním nebo 10., 20. dýchání, tak se tam fakt dostane většina z nás. Nemusím jako říkám, že všichni, ale jako reálně pro nás všechny je ten porod jako jedno z největších prvních a jako největších životních jako traumat, který nemáme úplně v té živé paměti, ale někde v tom našem emočním těle, v tom fyzickém těle je to jako zapsané. Stejně jako se i potom v průběhu života ty traumata a věci, co jsme třeba nemohli projevit v tu chvíli, kdy se děli, nemohli jsme přitom správně projevit emoce, vztek, pláč, nebo třeba radost, tak se to nějak v nás ukládá. A při tom holotropním dýchání, tak se tyhle ty podvědomí nějaké jako uložené věci a ten náboj může vlastně dostat na povrch a může se nějak projevit. A může to být v různých jako variantách a intenzitách. Spousta lidí si natřeba holotropku, jakože to nemusí být jenom nepříjemný zážitek, nebo on to jako on to v podstatě jako nikdy není nepříjemný zážitek. Jo? Ono to může navenek vypadat, že je to jako drama. Že jste říkali, člověk jako křičí, může se různě hýbat jako dost dynamicky. Ale pro toho člověka i v tom, i když jako brutálně pláče, tak jako u toho cítí, že to je tak krásný, že se to dělá. To mi tak pomáhá a to jsem tak potřeboval. Prostě. Jo? Nebo i když se jako vysteká do takového polštářku, prostě to může mít. Tak je to tak léčivý. A, ale jako ještě chci říct, že to může probíhat jako i spousta krásných zážitků, spousta celých těch dýchání může být jako totálně vesmírných a emočních a i takových jako dost při zemi, jo, že to nemusí být výstřel někam do vesmíru a do nějaké jednoty. A to jsem měl já právě, tady ten stav. Takový jako totální uvolnění, totální pohodičky, relaxace, úplně jako rauši vlastně. A v tom jsem byl celou dobu. První zážitek. Tak krásný. Jo, tak jak to holotropní dýchání probíhá? Myslím, že už je na to čas. Chci říct, že se to nedá dýchat doma. Jo, to o to všechny odrazuju. A ani po online, prosím vás. Rozhodně ne. Ať už vás tím někdo chce províst a říká, že je dobrý. Už jsem zažil, že i nějaký facilitátor to fakt jako dělal po online. To je obrovský průser a za tomu vemou papír. To není dobrý. A obecně doporučuju u všech dechových technik, který jdou do těchto hlubších rozšířených stavů vědomí, kdy už se člověku fakt něco otevírá a to může být klidně 15 minut dýchání. Souvislýho dějí se takové lekce v Čechách a jsou jako techniky, které s tím takhle pracují a já je jako nemůžu doporučit. Jak probíhá holotropko a proč to Grof postavil tak, jak postavil? Jo. Vypadá to tak, že je dobrý, že je to vždycky jako akce minimálně na jeden celý den. Kdy na začátku je nějaký úvod, nějaký povídání, teorie, představení té skupiny. Ideální je to dýchat ve skupině, třeba od 5 do 20 lidí. Tak jako to se tak běžně děje. Třeba v těch skřídlech tam bývá třeba 30, trošku víc, tam je to docela velký. Tam jenom pozorním, když o tom mluvíme, tak tam jsou takový, je to takový starší centrum a je to trošku pro silnější nátury, jakože jestli chcete třeba do si, nebo jako pro takový, jako, je tam úžasný vibe, a je to hodně nabitý místo, ale jsou taky jako jednodušší podmínky, jestli to chce někdo zažít hodně jako z terapeutického pohledu, tak doporučuji Centrum Holos, kde já se učím, a kde probíhá můj výcvik a kde Milan Hrabánek jako je fakt profík a zabývá se hodně vážnýma jako případama, posttraumatickýma stresovýma poruchama, jako dokáže fakt lidem skvěle pomoct. A pak jako něco mezi, tak je to, co děláme s teďkou, kde je to spíš tak jako víc do osobního rozvoje. Tam
Petře, nemáme tolik prostor řešit fakt jako vážnější psychický problém. Tak. A jo, jdu na to zpátky. Holotropní dýchání. Probíhá to většinou minimálně jeden den, někdy celý víkend, někdy prodloužený víkend. Je potřeba, aby se ta skupina seznámila. Je dobré, když to ve skupině proto, jak jste říkali i vy dva, že se tam dýchá ve dvojici a vždycky jeden dýchá a druhý mu sitruje. To znamená sitr. Je to možná i proto, že jako vedle něj sedí a vlastně ho celou dobu je tam pro něj a stará se mu o takový základ potřeby, když potřebuje napít, tak mu podá vodu, když potřebuje se vysmrkat, nebo ho dovede prostě na záchod. A pak to samotné holotropní dýchání probíhá tak, že je to takový jako tříhodinová seance dýchání, kde hraje hudba a probíhá tam to dýchání, kde jediná instrukce je dýchat maličko hlouběji a maličko rychleji než je běžně a do toho se uvolnit. Žádné jiné instrukce tam nejsou. A nehodí tě to tam, že bys ukázal pět dechů, třeba jenom teďka jako... Hele, ani jako nechci to lidem vlastně ukazovat, aby to fakt nezkoušeli doma. Zkoušeli doma, jasný. A fakt jako si zajděte za nějakým profíkem. Okay. A jsou opravdu jako certifikovaným facilitátorem holotropního dýchání. Super zmínit, jo. A probíhá tam ta příprava, na začátku nějaká relaxace a pak začne dýchat, pustí se hudba, která hraje 3 hodiny, která má takovou jako specifickou emoční křivku, což jako jenom jako umění vytvořit ten holotropní track správně. Aby tam prošla skrz vás a skrz tu hudbu jako celá škála vlastně všech emocí. Aby, když vy jste naladěni tím dechem na své tělo, aby vás ta hudba jako podpořila vlastně v těch emocích, protože každý, řekněme, máme jinou tu emoci potlačenou, řekněme, nebo ta, která potřebuje být na povrch, a s každým jako zarezonuje třeba jiná část té hudby. Na začátku je ta hudba taková dynamická, potom taková transumní, pak taková jako trošičku dramatická, pak jako tam je takový jako schválně takový jako přelom, pak je hodně emotivní a na konci je úplně relaxační, že to člověka naopak jako na konci krásně usadí. Stanislav Grotta takhle vytvořil proto, má to ty 3 hodiny proto, že tak nějak vypozoroval, že ta dynamika naší psyche a psyche každého člověka, když to zprůměrujeme, tak za ty 3 hodiny se každý člověk dokáže někam prodýchat, něco si tam prožít a ještě v těch 3 hodinách se to zvládne jako uzavřít a z části zintegrovat při té závěrečné relaxaci. A je to takhle jako opravdu brutálně důležitý, aby to takhle probíhalo. Aby ten člověk si z toho neodnesl špatný zážitek a aby z toho jenom jako nebyl vystřelený vlastně. A nevěděl, co pak s tím. Je spousta jako lektorů dýchání, který s lidma dělají podobné jako hyperventilační intenzivní dechové techniky, kde tam není dostatečná příprava a rozhodně tam není dostatečná jako prostě hodiny a hodiny potom nějaký následující práce s těmi lidmi, aby oni věděli, jak si to mají zařadit do kontextu svého života. A to právě Stanislav Grof a s dalším bandou pro těch psychiatrů a profíků, tak vlastně tak vytvořili to holotropní dýchání, aby to bylo pro člověka jako maximálně benefitující. Tak, holotropní dýchání. Ty už jsi to říkal, že vlastně to probíhá ty 3 hodiny a my to třeba děláme s taťkou tak, že v sobotu, nebo v pátek večer, tak se sejdeme, povídáme, teďka to celý
jako krásně uvede, já ho tak jako hezky doplňuji vždycky, taky jsme takový jako duo. A pro lidi je to fakt příjemný, úplně máme úžasné reference prostě. A pak sobotu vlastně dýcháme, dá se tam buď v tom prostoru přespat, nebo to máme jako v Praze v takovém jako prostoru, že když je někdo z Prahy, tak jako si může zajít dom a pak zase přijet. A v sobotu dopoledne dýchá první z té dvojice, v sobotu odpoledne druhý. A to dýchání probíhá tak, že ten dýchající, řekněme, tam má takovou matračku pro sebe. To je takový jeho vesmír, kde po celou dobu toho dýchání vlastně je dovolený všechno. Pokud to nějak neohrožuje jeho nebo někoho dalšího. To jsou jako takový základní mantinely. A má zavazaný, má jako zakrytý oči, aby se tak jako víc ponořil do sebe. Zároveň, aby ho nerušili okolní vjemy. Ta hudba hraje trošičku jako víc na hlas, aby řekněme se mohl i třeba jako projevit tím zvukem, aby se lidi nestyděli. Zároveň, aby ta hudba jako opravdu vám pomohla se, aby jako zabrala hodně vaší pozornosti od těch myšlenek, spíš do té hudby, která vyvolává nějaké emoce a uvolním se do těch emocí a nechat jim volný průběh. No a ty 3 hodiny se tam jako něco děje. Je dobrý jít do toho s úplně otevřenou myslí, nemít nějaký jako velký záměr do toho nebo očekávání, protože to hlavou nevymyslíte. Vy jako můžete vědět možná, co řešíte, nebo co potřebujete vyřešit, ale většinou to přijde úplně z druhé strany. Jako. To už je to, co nedokážeme dneska popsat, že slovy, to už je o tom zážitku. No. Ale ty si to trochu přiblížil tím rytířem, že se nám jako řekl, jaký mystický zážitek třeba člověk může zažít, nebo porodem. Si to krásně už vlastně zmínil. Máš k tomu holotropu teďka něco, co jsme třeba ještě neřekli a mělo být řečeno? Já bych tam ještě řekl roli toho facilitátora. Proč tam jsme jako vůbec my? Protože, a proč se to studuje 4 až 5 let a pak vlastně i dál v nějaký své praxi? Proto já třeba vím, že jakmile dostanu papíry, tak to nezačnu dělat na sebe, ale prostě dokud to půjde, tak budu teď vypomáhat a budu se od ní učit, protože každý ten seminář jako, učím hrozně moc věcí. A v rámci toho svého výcviku tak vlastně máme povinně absolvovat minimálně 30 dýchání. A taky jako každý z nás si v průběhu těch let, co to procházíme, v průběhu těch modulů, kde získáme spoustu teorie, průřez vlastně tím grofovo-ocelým učením, tak si procházíme každý nějakou jako osobní cestou, osobní transformace, aby jsme fakt jako byli ready pro ty lidi, tam pro ně být, aby jsme my sami zažili nějakou jako co nejpestřejší škálu všech těch zážitků, co se může dít. A zároveň v tom kontrolovaném prostředí, u nás je v tom cyklu 24, tak jako viděli i to, co ty ostatní můžou prožívat. A jaký různý typy lidí, jak jako mají různé prožitky. My třeba v tom cyklu se to jako sdílíme opravdu, si o tom hodně povídáme. Opravdu jako hodně dohloubky, hodně otevřeně, takže taky jako ty vytržíte prostor. A my tam při tom hotropním dýchání s taťkou vlastně jako držíme prostor, ještě tam máme třeba většinou jednu pomocnici, jako ženu, taky vlastně facilitátorku. Je tam důležitý ten mužský, ženský element. A my tam jsme jako jednak, že vedeme, držíme prostor, ale pak je tam taková věc, tam se říká bodywork, práce s tělem, protože těm dýchajícím často jako třeba nemají tolik zkušeností se svým tělem. A my tam při tom dýchání jako můžeme vidět, na nich jako pozorovat, že se s něčím perou vlastně a nevědí, jak na to. Nebo tam v tom člověku může nějaké místo, nějaká jako bolest. Tam třeba ty traumata se prostě různě ukládají do našeho těla a už jenom třeba to, že když se to místo, když ten člověk jako nějak označí, hele, tady prostě něco cítím, nevím co,
tam se jako nemluví při tom dýchání, jako se to třeba jako jen posunkama, nebo se to pošeptá do ucha. Třeba můžeme přeložit ruku a nebo se jako něco stane úvol. A nebo tam může jako být něco intenzivnějšího. A potom třeba jsme i proto, že když ten člověk tam jako něco silného, třeba nějaká jako agrese, nebo je tam potřeba prostě vytvořit nějaký protitlak, tak my tam jako můžeme vytvořit protitlak a ten člověk se o toho může fakt jako bouřit. A tím to dostat ven a tím to z toho místa nebo v tom těle jako probudit, aktivovat. Můžu se teda zeptat, tohle je dost hluboká práce jako vás vlastně a naladění se do takové pozice může, musí být strašně jako velká zodpovědnost, přítomnost, práce na sobě každý den. To znamená, že to je vlastně to, tohle, aby si dělal, tak ti musí žít každý den. Hele, asi neřekl bych, že to je jako potřeba žít tím každý den. Jako, že ne, že bys dýchal, ale že se udržuješ v tom naladění, v tom poli jak zprostředkovatele takového zážitku, ne? Jako, asi se ti stane, že z toho vypadneš. Hele, ani bych to tak neřekl. Jako, že třeba taťka, on jinak vlastně ajťák a žije takový jako normální život. Stejně tak není vlastní taťka, jako dělá takovýhle semináře, ale jinak prostě je to takový prostě statkář, normální chlap. A naopak, jako já tohle to vnímám, to je jako něco jako terapeut v podstatě, jo. I ten můj učitel Milan Hrabánek tak jako vede to centrum, kde jinak dělají prostě jaký rozvojový programy, víkendy, semináře, no tam nevím, škultance, nějaký arteterapie, muzikoterapie a takový, jakože není potřeba být nějaká jako totálně vymeditovaná vesmírná bytost, jo. A jako na začátku, když jsem začal procházet tím výcvikem, začal jsem se stavět nebo být v tom, v té roli nejdřív jako jenom takového floutera, to znamená jenom pomocníka těm facilitátorům, tak to by mě bylo neuvěřitelně náročné. To je fakt jako udržet ty 3 hodiny pozornost na celou skupinu lidí, jako on už je výkon, být tam jako ten sitr. A být tam fakt ty 3 hodiny pro něj, pro toho dýchajícího, jako 100%. Prostě furt ho musíte mít jako v zorném poli. Jsme měli možná větší respekt z toho, nebo já osobně z toho hlídat toho člověka, než že si tam pak lehnu a tu už jsem byl v tom uvolnění. Ale zároveň bych ji řekl, jako, že ono to je, říkáš jako sice 3 hodiny, ale on pak, jako, když tam člověk je, tak ono to je, jako, to je rychlý. To, jako, když jsem ležel, tak to bylo fakt, jako, to byl fičák. Jako, najednou jako, už byl skoro jako konec. A když jsem tam dělal toho setra, tak tam musíš přeci jako jinak v té přítomnosti, než tam ležíš, ale i tak prostě jako, jednak jsem si tam užíval tu hudbu, to bylo super a pozorovat jako to okolí, byl to jako silný zážitek. A i tak to prostě jako uteklo neskutečně, no. No tam, to jste teďka hezky popsal, že jsi užíval tu hudbu, ono to nemusí být jenom jako o dýchání a hrozných jako procesech, ale vlastně může být fakt jako tam užívání, že si na té matračce nemusí člověk jako jenom ležet nehybně a jako dýchat a čekat, až se něco stane. No já jsem osobně takový, že to tělo potřebuji zapojit do procesu a třeba i jako hlas do toho, abych se do něčeho prodýchal, aby se to z toho těla uvolnilo, abych se dostal někam. Tak já často jako jsem v kleče, různě se tam protahuju, do toho si dýchám. Když je prostě dobrá hudba, tak si tam můžeš jako zatrsat krásně, jo, úplně spontánně prostě na ty svým madračce. A už jenom jako třeba uvolnění těchto těch pozitivních emocí, nebo že tam jako otevřeš nějaký pohybový vzor, který si nemá myslíš, že to je trapný se takhle hýbat. Když se tam otevřeš, tak najednou switch prostě. To je potom podobný ten extatik. Podle mě, že ten člověk jako naruší nějaký svůj běžný vzorec pohybu, tak ono se mu to vlastně jako potom naruší nebo otevře se mu nějaký třeba jako potom nový vzorec myšlení. Jo, tak. Sitr, jo. To moje holter, jo, facilitátor. No, hele, ty moje první zážitky toho na tom place. Dozor nad těma lidma, nad skupinou lidí, 10-15 lidí. To je neuvěřitelný jako zápřah pro tu psychiku, pro celou jako bytost.
Já jsem z toho byl ty první třeba 10 těch sezení úplně vyšťavený, úplně totálně. Prostě jsem šel jako hned spát, měl jsem pak jako brutálně hluboký sny, ještě druhý den, třetí, čtvrtý. Jsem tak jako měl, že se dobijím. Jo. Fakt je to velký. Teďka už je to... To jako se podle mě na to člověk naladí a tak se to v něm vybuduje, jako mít tuhletu kapacitu tam pro ty lidi být. Teďkovi už pomáhám i celý ten jako seminář vést a organizovat, takže tam už jako mám i tuhletu roli, takže já už jsem docela daleko v tom. A, ale jak jsi říkal, no, je to náročný. No. Co kdybychom trochu teď zjemnili a šli k dechu, který je možná úplně naopak, pomalý, klidný, uvolňující. Ty jsi vlastně zastánce dvou technik, že jo? Nebo zastánce možná víc technik, ale tyhle propaguješ. Oxygen Advantage a Somadech. Mohli bychom se třeba dostat k tomu a je tady možnost třeba i to trochu zkusit v praxi, že bychom to neříkali, ale prožili. Určitě. A i pro posluchače, kteří si teďka můžou v klidu třeba udělat pohodlí. Jo, já bych ještě dokončil maličko toho drobko, ať to mám uzavřený. Potom dýchání je ještě velice důležitý nějaký proces integrace, takový akt, který je v rámci každého toho semináře. My jsme se bavili o nějaký přípravy, potom o tom průběhu dýchání, o té práci při tom dýchání. A pak je velice, velice důležitá část integrace, kdy to probíhá formou jako verbálního sdílení. To znamená, že člověk nějak zkusí popsat nějakou esenci toho, co tam prožil. Je to důležitý, protože vlastně ten zážitek z toho není... Je takový jako hodně jemný. Já to občas přirovnávám k tomu, že je to jako sen, který poměrně rychle vyprchává, jako když se ráno probudíš vlastně, tak ještě máš pár minut možná, než si ten sen dokážeš zapsat, třeba do nějakého snového deníku, ale pak vlastně na něj docela rychle zapomeneš, když to není jako nějaký ultra silný sen emoční třeba. A stejně tak je to s tím jako procesem, jo, že ten rozšířený stav vědomí, jako není to změněný stav, není to jako... Já to vnímám spíš jako, že to je rozšířený stav vědomí. Ty vlastně furt víš, že jsi tam na té matračce, že se jako něco kolem děje, že tam hraje ta hudba a dokážeš jako komunikovat s lidma kolem tebe, když máš ty zavázané oči. Ale vlastně je to jako, kdyby se ti jako na tu běžnou kulisu, co máš, vlastně otevřela nějaká další, nějaká taková jako přídavná, ke který normálně nemáš přístup. Ale skrz ten dech, tak vlastně se do ní jako dostaneš si jako odemkneš. Jako chce to, někdy to chce prostě víc třeba pokusu. Jo. A ta integrace je důležitá, že tam často, až když jsi nucený vlastně si tak jako pro sebe shrnout a říct to ve dvou, třech větách, tak až tam si to třeba můžeš uvědomit. Je třeba pro mě bylo velký téma ty vnitřní věci, třeba nějaký trauma, který jsem zjistil, že vlastně se prolíná úplně všima těma mýma procesama. Jakože nejsilnější věci se mi dějou, když já tak jako to řeknu. Tam se to ještě jako totálně spustí a tam se toho dotýkám. A pak se tam dělá jako integrační věc ještě jedna, a to je nějaká jako malba nebo jakýkoliv grafický znázornění toho, co ten člověk zažil. Může tam to jsem strašně velký papír, pastelky, nevím, budovky, cokoliv. A jakkoliv může vlastně stvárnit zase to, co zažil. A tenhle ten jako obrázek, on tomu guru říká mandala. Spousta lidí si mandala představí nějaký jako takový, že, symetrický obrázek, ale ono to tak vůbec nemusí být. Prostě může být totální čmáranice, já taky neumím jako moc kreslit. Ale je důležitý jako jakkoliv si stvárnit ten svůj prožitek. Protože už při tom jako kreslení člověk může jako něco dojít. On se k tomu postupně vrací a potom vlastně zpětně, když to jako něco vytvoří, tak se na to podívá. Tyjo, co to? Aha, tak to je tohle vlastně. Nebo teď se mi to vlastně najednou pojistí mle.
A zároveň ten obrázek si uložíš někam, někde doma. A já jsem si nedávno všechny ty své obrázky z těch dýchání, já jich mám za sebou teďka 22, vyskládal do takové jako cesty, jeden po druhém. Opět jsem se na to díval. To je takový úžasem, ne? Jako wow, vlastně. A taky, jako když jsem se na to podíval zpět, tak mi docházely jako souvislosti. Tam jsem řešil tohle, tohle navazuje na tohle. A fakt jako vidíš ten, tu svoji cestu nějakého osobního vnitřního rozvoje a ty svý psychoterapeutický jako cesty. Vlastně. Neuvěřitelný. A jako fakt důležitý. No, a plus je dobrý, když tam jako potom ten facilitátor kdykoliv je pro toho člověka, když ten člověk pro něj má důvěru. Mě má důvěru, že se může obrátit, když třeba někdy to může být fakt silný. Chci říct ještě, než to uzavřeme, že i to holotropní dýchání jako je něco jako pilulka v Matrixu prostě. Modrá, červená pilulka. Tak to dýchání, pro mě jako už nějaký psychologický zážitek, jako to, co se tam děje, tak stane, tak už to jako nevezmeš zpátky vlastně. Jo, tam spousta lidí pak rozlišuje život před dýcháním a po dýcháním. A není to tím, že by to člověk jako změnilo, že by ho to jako vystřelilo někam pryč. Ono je to o tom, že spousta z nás vlivem jako té dnešní společnosti a takový jako trošku mám pocit kolektivní hypnozy a že je to tomu systému příjemný, tak žijeme v nějakým jako nějaký struktuře, která je pro nás funkční, kterou tady pro nás vymysleli, vytvořili a který jako prostě tolika lidem jako funguje, že se můžeme mít dobře, můžeme mít prostě bydlení, auta a fajn život, ale tady to je ten jako hluboký proces, co se nám může v tom dýchání otevřít, tak nám může jako poskytnout takový nový vhled do sebe a do nějaký jako trošku možná skutečnější reality nebo pojmu sebe sama. A můžeme tam najít nějaký jako opravdu autentický já. Takže já jsem to měl stejně. Mám pocit, že jsem jako žil dřív tak nějak, jak mi to nalajnovalo jako rodiče, dospívání, prostě kolektiv na základní škole, na střední. A pak jsem jako šel nějakou tu cestou životem, kde to pro mě bylo taky jako nalajnovaný. Ale po tomhle roku, tak jsem si jako vlastně získal takovou možnost si vybrat. Vystoupit trošku z takého nadhledu nad tím, co jsem žil. A říct si jako, OK, tak doteď to bylo takhle. Ale jako, je to to, co fakt chci? Je to to, co jsem já? Nebo je to jenom nějaká kaskáda takový setrvačnosti, která mě vedla? A vlastně já jsem tam jako nedělal moc rozhodnutí po cestě. A někdo si to může zažít jako třeba v 15, ale někdo třeba v 50. Někdo ještě později. Tam je dobrý zmínit, že pro lidi třeba po 40, 50, tak už to může být hodně těžký. A třeba je to tam ani nemusí pustit. A já taky chci říct, že to není pro každýho, nebo nemusí to být pro každýho a nechci to rozhodně nutit každému. A opravdu je potřeba, aby člověk, co se do toho rozhodne jít, aby si o tom třeba něco přičet, aby jako věděl, že jde do nějakého možná rizika, že se potom jeho život může jako trošku změnit. Ty pilulky, to krásně ano. Právě vidím, jako, jo, že jo, pokud jo. Si to dáš, už není cesty zpět. Ten jo. Film je skvělý. Jako. To je na další podcast, Matrix. No, no, no. ale co chci ještě říct, že jako holotropka je jedna z takových jako jemnějších technik, že při tom dýchání tě prostě ta tvoje psyché nepustí nikam, kde
by ti to mělo nějak ublížit. A nepustí tě to nikam, co jako nezvládneš potom zpracovat. To je jako trošku na rozdíl od těch psychedelik, kde si něco vemeš. Ty to tam hodíš, jo, prostě. No. 6, 8, možná víc hodin, tak se děje nějaký totální jako úlet, který je obrovsky silnej. A to už se tě neptá, prostě. No. Ten dech je úžasný, to tělo, ta inteligence, že naše v tomhle, že tě pustí kama. Jo. Takže určitě je to jako super. Ten dýchající jako vnímá tu změnu vždycky pozitivně, protože mu to nějak ten život obohatí, jak jsem říkal, prostě ten svět potom, po té mý první prané, mě byl jako barevnější, všechny emoce jako silnější, stejně tak je to potom holotropním dýchání. A to, že má pak člověk větší kontrolu nad svým životem a třeba převezme větší zodpovědnost sám za sebe, tak je to na jednu stranu nádherný, ale na jednu stranu to může být jako fakt těžký. Pro mě, co jsem vyšel z té armády, kde se o mě totálně postarali, já jsem musel řešit vůbec nic, jako potom odchod do podnikání a do jako totální džungle, ještě tady v Čechách prostě, jako neuvěřitelná změna. A doteď, 3 roky potom, co jsem na nějaký cestě jako podnikatele, osobače, taky, nevím, influencera a tak furt je to těžký. A furt mi přicházejí nový a nový výzvy a no, je to taková pak cesta života a často je to horská dráha. Že jednak vám to odemkne ty krásné životní prožitky, ale vlastně přinese to i věci, se kterými potřeba se vypořádat. A někdy to jsou jako bolavé věci, které si musíte projít, ale za každou tu bolavou věcí je jako další nádhera. To je to uvolnění v tom, jo. Že? A co mi přicházelo v autě, když jsem se měl, že chci říct, že já teďka vím, že na smrtelný posteli si řeknu, ty fakt, ten život byl jízda a jsem strašně rád, že to všechno proběhlo takhle. Kdybych jel dál v tom přednastaveném modu, tak bych si možná ke konci života jako vyčítal, ty jo, tohle jsem chtěl zkusit, tohle jsem neskusil. A vlastně jako nevím, do jaký míry jsem žil svůj život. To je úžasný, já právě miluju podcast, který točíme, protože to jsem si řekl to stejné, že kdybych už tady teď nebyl, tak jsem tady aspoň něco nechal. Takže děkujeme, že jsi tady. Takže moc krát děkujeme za celé to shrnutí vlastně ohledně holotropního dýchání. A zmiňoval jsi tady Somadech, Oxygen Advantage, tak co je pro tebe teď aktuálně jakoby to gro, vlastně grov. V rámci toho, co je teď jakoby to, co děláš, jako prioritně, a pak se pojďme možná dostat trošku víc i k tomu Somadechu a Oxygen. No, ono spolu souvisí všechno, protože já tyhle ty jako 3 techniky vnímám jako takový cyklus vlastně. A pro mě osobně je gro to, že se snažím lidi přivést na nějakou cestu práce s dechem a já každýho je to takový jako cyklus, který se podle mě navzájem uzavírá, že vlastně to holotropko, který jsme se teďka dlouho popisovali, tak je fakt jako prostě strop, jo. To kam já lidi můžu dovést, ale většinu já jako dokážu oslovit na nějakých jako pevnějších základech, což je třeba to Oxygen Advantage, funkční dýchání, to, jak bychom měli každý správně dýchat, jak si vylečit alergie, astma, spánkový apnoe a případně sportovci si tak můžou vylepšit výkony, vylepšit zdraví, ať to astma nemají, když oni sportujou. A to, jak vlastně základy dýchání, jste tu hodně hezky to popisovali s Pelikem, s Jakubem Pelikánem, a to se mi líbilo. A já v podstatě dělám jako to též, že lidi učím takhle funkčně dýchat a to, řekněme, zaujme, nebo potenciálně
je to vhodný třeba pro 8, 9 z 10 lidí. Jo. Protože dneska vlivem té zrychlené společnosti, stresu psychického a fyzického, tak vlastně skoro všichni špatně dýcháme. A každému vylepšení toho základního dechového vzorce jako pomůže vlastně, co mu to do života přinese. Já sám jsem si tímhle tím dýcháním vylečil tu alergii a mě se pak v té armádě pod tím stresem a ne úplně zdravým životním stylem, tak se mi rozvinulo vážný astma. A během půl roku tady oxidní elementič, tak nebo to funkční dýchání a vlastně takový jako celistvosti, co mě učil Libor Matuš, tak to bylo pryč. Takže to je pro mě, to byl taky jako obrovský mindfuck. Wow, dech má takových jako barev, příchutí. To jsem slyšel hezký přísloví, že dechových technik je stejně jako typů jídel vlastně na světě, že jako tolik barev, příchutí a jako užitků třeba. A pak je ta soma, což je to exigen je jako úplně dole, nebo funkční dýchání úplně dole. Pak je takový jako nástavba a možná takový mezikrok mezi oxygen a holotropkem pro mě, že to je taková jako jemná forma dýchání, taková jemná forma dýchání a la Wim Hof metod, že je to podobná struktura, je to jako jednoduchý, je tam taky krásná hudba, člověk se zadýchá několik cyklů, takového dýchání, já ho přesto provedu a slyší tam dech, hudbu, trošku je tam nějaká zádrž dechu. Není tam hyperventilace, je tam klidný rytmický dýchání, ale to, co to lidem jako dokáže přinést, jako zážitky vlastně, uvolnění, relaxace, často to bývá třeba pro ně úplně první kontakt s meditací. Ale je dobrý, já mám rád, že to není potřeba jako se snažit meditovat, nebo chtít dosáhnout nějaký meditace, nebo je to i pro lidi, co do toho vůbec nevidějí. Si to jenom pustí, track, já je provedu krátkým dýcháním a závěrečná relaxace po tom dýchání, to tam vždycky je, 10-15 minut, tak člověk jenom pozoruje vlastně, co to dýchání s ním udělalo. A v tomhletom momentě mi potom zpětně lidi říkají, wow, co to jako bylo. Protože tam už nedýcháš, tam jenom seš tam sám s sebou a to je jako nádherné. Takže a je to takový cyklus, kde já jako a to, čemu se primárně věnuju, že bych rád dodle toho jako uzavřeného cyklu, ať už přes jakoukoliv tu metodu, tak tam jako nabíral lidi sebou a tak jim jako pomáhal na té cestě dechu vlastně se rozvíjet a vnímám, že jako je dokážu tak hezky jako obhospodařit vlastně a pomoct jim na mnoha úrovních. Takže oxygen je pro 9 lidí z 10, soma pro 5 třeba, 5 z 10, holotrop. Tak pro jednoho, dva, co třeba buď jako už přijdou s tím, že jo, vidí, že tam chtějí, anebo že jdou se mnou tu cestu od toho oxygen přes to soma, nejenom v tom soma řeknou, zjistěj, tyjo, je to tak příjemný, vlastně ten dech mi jako tolik toho už dal, já chci vidět, co to mi dál. A to je pak třeba prostor pro to holotropko, no. A nějaká možnost teda, jak se dostat aspoň k těm prvním dvou, a kde třeba ať už tě lidi navštíví? Nebo... Jasně. Mám web honzašilar.cz, kde je to poměrně jednoduše rozkategorizovaný. Na to oxygen, funkční dýchání, tak mám takový jako webináře, plus určitě osobní lekce, osobní nějaké jako programy, které vytvářím individuálně i pro lidi. Protože každý jsme fakt jako jinde, každý máme ten jiný background, potřebujeme to dýchání napravit, někdo pro ten sport, někdo to astma, někdo jako jiný věci. Takže tam je dost dobrý ten individuální přístup. A sumadech to samý, mám to na tom webu. Tam takový vstupní brána je moje dechový espresso. Espresso, protože je to malý, rychlý, ale účinný a krásně to lidi nakopne. A stojí to úplně stejně jako nějaký běžný kafe. A to jsme chtěli vlastně tady vašim posluchačům. Bych rád věnoval tohle, to espresso. Dáme to na Hero Hero pro naše posluchače, yes. Aby se mohli k tomu odkazu dostat. Skvěle, děkuji moc. No.
Takže tam vlastně se člověk zadýchá, to má 20-minutovou vlastně tu samodechovou meditaci, kde už to tak jako člověk může trošku nacítit, o čem to jako může být. Pak mám nějaký navazující kurzy, mám tam sekci Soma doma, kde dýcháme somadech pravidelně doma, z pohodlí domova se sluchátkama online. Každý čtvrtek večer mám takovou jako večerní lekci, ono to je skvělý na usínání, na spánek. Jo, to, jako pustit si to před spaním na 20, půl hodinky, tak je krásný, člověk má úplně nádherný, bohatý sny, ráno se budí úplně fresh. No a pak v rámci toho Soma, ale vlastně i to Oxygen, tak objíždím různé akce, festivaly, třeba na tom cashflow jsem že uvedl, 4 lekce, vždycky po 50 lidech, 50 sluchátek, prostě úžasný zážitky meditace, jsme se tam prošli, prostě tam ležíš na pláži s těmi sluchátkama, dýcháš, ty jo, věnuješ se sám sobě. A tak jo, a takovýhle akce třeba s těma sluchátkama je to taková vlastně zážitková meditace. Já tam ještě používám pulzní oximetry, což je přístroj, který měří okysličení krve, protože to smadýchání vlastně způsobuje, vytváří u nás pro mě to, jako to oxygen, on to celá způsobí jako hypoxický trénink. A takže je to pro lidi jako dost zajímavý, je to taky jako vědecký, technický trošku, ale zároveň je to prostě úžasně uvolní, rozmedituje, že ani nevíš jak. A jako napojí na sebe, no. Že, takže s tím objíždím třeba jako různý sportovní dny, různý firmní akce, různý jako i konference, kde jsem vždycky jako někde bokem, jako třeba doprovodný program, a takhle jako lidi zastavuju vlastně. A co se týká toho somadechu, tak protože ona, já jsem v jeden okamžik jsem se jako o to zajímal, jaký jsou různé jakoby typy a tak dále, tak samozřejmě potom ty sociální sítě, reklamy, že jo, tak to na mě házelo různý typy, jo, takže ono toho je jako několik, že jo, nebo různě pojmenovaný, a ono ve finále asi to bývá to jádro jakoby podobný, pravděpodobně, každý má jakoby nějaký své specifikum, každopádně jakoby čím, nebo jak se k tobě dostalo somadech a čím tě to oslovilo, a koukal jsi i na nějaký jináčí jakoby typy, třeba, jasně, jako ke mně se dostal třeba jako breathwork a takovýhle, čím tebe to jako oslovilo, že jsi šel zrovna tadyhle vlastně do toho somadechu? Jo, jo, jo. Hele, já jsem to objevil už po nějaký svý cestě, co jsem si ušel s Wim Hofem. Už jsem věděl o holotropku a myslím, že už jsem nějaký holotropku dýchal. Už jsem dýchal Oxygen Advantage. V tu chvíli jsem někde, jsem prostě brouzdal po YouTube Bena Greenfielda, či prostě světýho biohackera, který v nějakém random videu tam zmínil, hej lidi, teďka jsem zadýchal tohle trochu cvičení, kámoš Niraj to vede a je to fakt dobrý, vlastně doporučuju to. Pak jsem si, on má s tím Nirajem, zakladatelem Soma Breath, což je taky jako mezinárodní systém, už já jsem tady čím ambasadorem, předělávám těch materiály do češtiny, plus budu školit i další instruktory tady v té technice v Čechách, v češtině. Tak jsem na základě toho doporučení od Bena, tak jsem si to zadýchal. A hej, mě to úplně dostalo. Jako. Mě to totálně dostalo, že je to podobný jako ten Wim Hof, řekněme tou strukturou dýchání. Podobný, ale ne tak hyperventilační, to znamená ne tak aktivační, což mi na tom Wim Hofově vadilo. Je tam nádherná hudba k tomu, která tě v tom mega podpoří. Je to víc v souladu s tím funkčním dýcháním, že se tam nadechujeme nosem. Učíme se dýchat nosem, učíme se dýchat do bránice. Trénujeme tam tu hypoxii, to znamená vylepšujeme nebo pracujeme s těmi chemoreceptory na oxid uhličitý, který jako trénujeme, to znamená, že se nám může vylepšovat ten dechový stereotyp díky tomu. A zároveň to učí lidi jako úžasným meditaci, vlastně zastavení, jako cítění sebe sama, svých potřeb. A
jako dostalo mě na tom, že to je totálně, nebo bylo to a furt je pro mě jako úžasné propojení toho funkčního dýchání, Wim Hofa a holotropka vlastně jako něco na pomezí a je to a ten jenáš to přidává jako s takovým fajn vibem, který já si upravuju podle trošku jako malička podle sebe, aby to se mnou bylo v souladu. On má třeba na Mindvolley a vlastně kurz, jeden z nejúspěšnějších vlastně kurzů na Mindvolley má ten jenáš. A to, no, jako z tohletoho dýchání ho tam postavil. A hodně specifický na této technice je, že se tam používá rytmické dýchání, vlastně prostě plynulý čtyři vteřiny nádech a plynulý výdech, nádech, výdech, musíš dýchat nějak hluboce, dýcháš prostě v rytmu a to je jako bono, nebo to je to hlavní. Pak tam nějak zadržuješ dech, trošičku takový přídechy, tak jako specificky a do toho ti hraje hudba, kterou on skládá. A jsou to jako tripneurální hudba, vlastně jsou to izochronické rytmy s binaurálníma beatama, proto je dobrý to poslouchat ve sluchátkách, proto já i objíždím ty lekce vlastně s jako velkýma sluchátkama, mluvím tam lidem do mikrofonem vlastně do toho, že se vždycky, ať jsme jako kdekoliv, tak já si je úplně jako drapnu tu jejich pozornost, že mě mají přímo v hlavě, je to pak dobrý. A to se mi i doma, že to doporučuji dýchat s těma sluchátkama, protože to s těma našima mozkovými frekvencema jako udělá něco nádherného. A tak nás to jako odpojí. A to je asi vončo. My si dáme espresso určitě, že jo? No. Dechové. No. To tak hezky uvolní a dodá energii takovým přirozeným způsobem. Tím, že se člověk uklidní a zjistí a nemusí být tak v tenzi prostě. Takže vlastně všechny tyhle věci najdou lidi na tvých stránkách honzasilar.cz a tam se můžou proklikat k různým metodám. Je to tak? A možná i počíst nějaké další informace. Je to tak? Skvělý. Chtěl bych si třeba teďka ještě něco, podcast se blíží do závěru, tak to jako zaintegrovat, ukončit to, ten dýchánek náš tady. Ještě mě napadlo zmínit, že v rámci toho dýchání, tak vlastně mám pocit, že to dost souvisí s tou chladovou terapií, s otužováním. A je to jako taky velká část toho, co já dělám, že s Liborem Matušem vedu různý workshopy otužování, chladové terapie, kde je dobrý si jako zvědomit, že to nemusí být každý ráno studená sprcha, ale i třeba jako postupné otužování jenom končetin a jenom jako zařadit chlad do svého života. Jakýmkoliv způsobem, prostě jenom si na chvíli namočit nohy do studené vody, ruce nebo do studeného kyblíku, udělat si doma led a pak třeba jako postupně chladit, snižovat teplotu ve studené sprše, pak třeba nějaký workshop, hej, a pak my pak chodíme pravidelně 3 až 5krát za sezónu v zimě na sněžku. My vedeme výpravy lidí na sněžku a to je jako taky nádherná věc, kterou dělám, na kterou jsem fakt pyšnej, že se děje, že můžu být u toho, že tam Liborovi pomáhám s organizací a vedu vlastně ten support tým těch naháčů, tak já tam vždycky vedu jako support tým několika lidí, kteří jdou oblečený, kdyby cokoliv. A máme to jako fakt už tak jako úžasně vyladěný, že jsem na to fakt pyšnej, jo. Takže to jsou ledové expedice na sněžku. To tam v eventech u mě taky najdete. On to má na webu chladovaterapie.cz a on, Libor, je takový chladový, takový ledový muž. Takový český ledový muž. Věci, jo? No, on má kolem toho krásný projekt a já myslím, že to jako nesmyslně plně předává. No a úplně na závěr celého toho našeho povídání, no, těším se na další, protože mám pocit, že tam vzniklo spousta zajímavých témat a že je tam ještě jako spousta věcí na probrání. Dechem se otvírají témata, že? Potom, takže bychom mohli určitě pokračovat. No. Ale jako úžasný, úžasný. Ten holotrop takhle do hloubky od začátku, jak si procházel, jak si nás tím provázel.
ne dechem, ale pěkně si tam řekl, že jo, že to člověk musí jako dělat s někým, kdo je tím zaškolen, což ještě jednou zdůrazňuju. Rozumím. A mohli bychom se bavit ještě o Wim Hofovi a proč ne, nebo proč ne tolik, ano, souhlasím s tím už dneska, ale to už třeba necháme na další podcast. No. No, budu se moc těšit. Díky, kluci. Děláte to fakt skvěle. Poslouchal jsem pár vašich epizod. By the way, i tu první, která vždycky mě baví, jako poslechnout si první epizodu z každého podcastu, protože to tak jako prozradí, s čím tam ten člověk do toho šel. Tak to mě bavilo. A gratuluju k více jak 100 epizodám. Jako klobouk dolů. Děkuji moc. Sám jsem zkoušel rozjíždět podcast a úplně se to nepodařilo, nebo nevydržel jsem. Takže opravdu... Děkujem. Vnímám, že jste dobrý. No. Děkujem za tvou účast, že jsi tady, že jsi posluchače třeba navnadil zkusit něco nového a případně určitě Honzu kontaktujte a věřím, že to může být zajímavá červená pilulka ve vašem životě, která bude mít nenávratné změny. No, tak nemusí to být. Nemusí to být, samozřejmě. To se má jako to ještě má daleko. To bude ta modrá. Ano, to ještě ta modrá. Ještě zůstaneš. Jo. Já jako rád právě budu vaším průvodcem na cestě dechem u těch úplných základů a to, kam vy se budete chtít až ponořit, to je úplně čistě na vás. Já vás rozhodně nebudu nikam nutit a jenom tam jsem pro vás. Prostě. Tak každým. Tak jo. Úžasný, skvělý. Určitě se nevidíme naposledy, protože přesně tady jsou ještě ty témata v rámci dech, otužování. Ty sám si potom naznačil nějaký vztahy a tak dále, o čem se dá bavit, takže máš toho hodně co předat a určitě mi budeme chtět, aby si to předal posluchačům, takže se určitě zase potkáme v dohledné době. Tak jo. Doufám, že jste si užili poslech. Klidně nám dejte vědět, co se vám líbilo nejvíc. Mrkněte na Honzovy stránky, případně na Hero Hero, kde si můžete zkusit dvojité espresso. A budeme se těšit u dalších epizod. Tak jo. Ahoj. Děkujeme Díky, moc. Díky, ahoj. Ahoj.